Vy jste zároveň ambasadorkou Saska olympijského víceboje a budete v rámci hlídek navštěvovat různé základní školy. Jaké školy to budou? Tak budou to školy vlastně, které se zapojí do tohohle Saska olympijského víceboje a budou nejaktivnější v tomhle programu. Takže potom se vyhodnotí, která škola je nejaktivnější a za odměnu vlastně navštíví sportovci a žáci budou mít možnost se potkat s olympionikama. Co bude takovým vyústěním letošního ročníku tohoto víceboje? Tak vlastně tenhle projekt probíhá celý školní rok a vlastně na konci toho každý žák, který se zapojí, tak získá takové sportovní vysvědčení a vlastně to bude zhodnocení jeho silných a slabých stránek a potom doporučení, na který sport by se třeba hodil. A potom by vlastně se třeba mohli objevit i noví talenti. Třeba ve veslování. Třeba. Mirko, díky. Hodně štěstí. Taky díky.